Чао, я сам Дэн, а то для меня новый барак. Так поддал. Ты выгляд, то. Jo, tak tady bohužel nejsou dveře. Nevadí, zkusím to jinudy. Moje kuchyň. Čekujte ten záběr. A teď tam poletí ptáček. No jo, západ slunce má něco do sebe. A tenhle barák mě stá 6 mega. Vole, čekuj, co udělám teďka. Jsem magor. No, a teď jsem mokrej, ale to vůbec nevadí, protože jsem skurvený boháč. Takže lidi, darec, Danův house.